V7QTP, some KP. Kdo co? Jestli se zeptali jsme. Ne? Ne. Tak co, už můžeme, už můžeme, už můžeme, už můžeme, už můžeme. Můžem. Já si přes mluvím pro sebe, no. Jo, takhle. Ta V5 Halo v Change je těžká? No, To, to, to jsi byl včera. To máš na konci toho růma. jo. To nemám nic. No, asi. Jdi do toho. Trénuj. Ne, já se dívám na klubu, víš, co mám, co tady všechno mám zabitýho, jaké půjde. Já jdu na svůj pilon, kde jsem zvyklý. Že ty pilony taky neumím, vole, aby tam šel. A ty v týmu ještě jak to tam provádíš. Tam můžeš jít jako DPS, já si myslím, protože on bude jako při tom, jak se to rychle skládá, takže bude možná i rád, že někdo přijde, ale... Ty piče, jakého soulbeast tam máš vytetovaného, vole? Frajer. Jdeme, vidí pacička. Řek soulbeast, vole. Chceš kozičku? Chceš kozičku? Počkej, který má? To je obrácně na tom stream. to je divný, jak to je zrcadlově, vole. No. Tak vůbec se neví, jsem si nepředstavil, že budeš takhle vypadat, vole. Co, že bude taková fusatá kurvička? No, myslím, že jak 17 lety, vole. A ty tam, vole, taky viking, piče. 17 lety, to měli chotí. To předávno pryč. Počkej, já potřebuji. To víš, no, mě, co nám už táhne na 40, tak... Na 40, no. Tak to je hodně ve stylu. Kolik jsme? 3 zatím, jo? Tohle, že bych tam vzal to. Kondy Miráže. A nevím, jsem vás prahnej byl vůbec, vole. Tady nepotřebuješ kondy, jestli jsi DPS-ko. Tak jo. Tak dej, tak si to se tě ptá, Falko, za co půjdeš? Mě se ptá Falko? Ne, Falko, že se ptá týpek, za co půjde. Jo. Jseš tady, satané, nebo zase ty vole? Jo, dobrý. Tak. LFK. Raids. Experience. Veselý. Já, Falka? Falko, já tě zase neslyším, já nevím, jestli na nás mluvíš. Dobrý. Já by to nebylo bugnutý jako předtím. Dobrý den, dobrý den, dobrý den. Tak. Co se tam jde, vole, jsem tady byl na minulém životě. Jo, GPS, man. Asi mu nepotřebuji ukázat killproof, ne? Či? Jak to vypadá ten killproof? Já ho tady nemám dohežlo, na Reaperovi, nevadí. Už nemám pošlu sránku, ale nemluví se. Já mu můžu napsat. To znáš? Já půjdu tady za panem Falkem. Since we are low on people, can I make a funky audio? Já tu už jsem?
Jo, takhle, ty už jsi tady? Já jsem za toho Jo. Tunora, Ah. Variora. Prý nocou skillet. No tak nejseš, ne, ty vole. Takové ponižování, jsem vole nejlepší na světě, ne? Jo, tak jako říkej si to. No, jako pilon rozhodně nechci. Můžeš si to říkat, než si zajdeš jeden raid z GOTD a zůstane ti vole vyset huba, vole. S tím se oni tam předvádějí. Pak si řekneš, jsem ještě malá čudlička. Jednou ty raidy, vole, budu vést dál. Bude prdel. Okej, okay, no. Tak na to si počkám. Chtěl jsem přestat hrát, ale tohle si tu ještě počkám. Tak třeba, co jsme šli toho Deimose, tak jsem to šel s jedným tým. Kámošem, co se zrovna včera přál do gildy, já jsem tam furt psal, co mají dělat. Čili ten raid. A když tam máš pak nějakého Pepka, který se jmenuje jak čokoláda Tobleronka, nebo jak to měl, vole, tak... No, protože skočí na platformu, spustí to, je mu to jedno. Napíšeme já dál lomeno GG, mu je to jedno, on tam furt fajtí. Pětkrát nedogledil na rampu, tak jsme furt čekali, smáli se. Takovou výhodu to má, když komandíš, tak na rozdíl od toho, že když jim tam píšeš, jsi tam jako běžný hráč, tak jako komandér, když je tam někdo sere, tak ho můžeš vyhodit, víte, máš klid, ale. Ale ono to bylo jako úplně na ono, ale zároveň tak randomní ten typek. Ale pak už trolil, no, šlo vidět, že to bylo čistě troll. A ten komandér, co tam byl, tam napsal, že nikdy nekomandoval. Chybí mi tady jedna marka, nebo jsem degeš? Že jo, je tady to moc. Tu. My jsme tady byli s konem, tak já jsem vždycky tady na kolečko skočil. A od kolečka doprava na tamto, na ten čtvereček jsem vždycky skočil. Oh shit, tak to bude úplně v píči. Jo, jasně, rozumím. Tak to bude jednoduché asi. Tam se pak něco i na tom pylonu rozbíjí, ne? Jo, tisíčka, jasně, to máme. Já se jdu ještě rychle udělat ten pití proti bolesti krku. Snad jsem tu.
Něco mi tady chybí. Jak jsem tady. To, botíka? Jo, pivo, no to já už jsem si musel ráno udělat čaj s rumem, protože jsem se zbudil, vole, a nemohl jsem rozlepit, vole, oči. Rýmička, vole. Takže jsem si udělal čaj s rumem, zase. Jsem v chillu. Což tak jako náladičku už takže mám, jako takhle, jako to, ale... Já s těma pilonama je docela problém, no. Vždycky. Tak tady vlastně to jako časově omezený nějak není, že jo, takže... Má. Jak to mám vždycky boom table, tak vím, vím pohrnovala. Valko, ty si říkal, že chodíš s postavama, které jsou v exotice, že? No a... Podařilo se ti jako někdy v exotice s DPSkem jako se dostat... Já nevím, na stalých 30? Tak já nevím, píče. Je to řík. No furt, že vojek vypůd to není. Pro mě čtyři nejdůležitější věci jsou, aby byla Fury, Might, Quickness a Lakrita, a už je to úplně pohodlný. Že jako v exotice mi přijde, vole, že točit, vole, to já nevím, vole, to je nesmysl. Doživotní problém s DPSkem budu mít takovou, vole. Tak třeba jako teď ti postnu... A tady je venko, Whisper. Ty můžeš mít třeba v exotice
Chceš mít na Scourgeovi problém s tím, aby si měl dostatečnou expertise. To krásně vyženeš tím, že si koupíš takovýhle žrádlo, že? To ti přidá stovku expertise a jsi na tom stejně, jako kdyby si měl ascendentky. A vlastně to je stat, který ty tam vlastně potřebuješ, aby ti nepadaly ty korupty. Aby si furt sakoval další. To je to concentration, ne? Ne, to je ta expertíza. No tak... Concentration je na bůny. Scourge mám v ascendentu. No mě spíš jako jde jako třeba takový ten Warrior, jo, nebo ten Reaper. Toho Reapera mám třeba full ascendant. Teda kromě perku, že jo, tam mi chybí náušnice a... No, náušnice. A back. No. Reapera, ty můžeš mít zase problém. S tím, že vlezeš do šraudu. Když tam máš... Tady ve šraudu dáváš největší damage, jo? Ty tam vlezeš, když máš skolárky a vlezeš tam a nemáš ten threshold, že nemáš více jak 90% HPček. Takže se ti neprocne extra damage ze skolárek a to ti udělá dost. No. No ale zase tam má jednu vychytávku v tradech, že když použiju tu trojku a jakože prostě ji použiju, tak za každý shield se mi zvedá damage. Nevím, co to bude jako začarovaný kruh tohleto, si myslím. No ale to nevyřeší problém. Dáme si kurt jeden. Můžeš jak robot. Halo, jo? Já můžu udělat pylon, ne? Vyskoušet nám. Tak jako, ty, tak já tam teda skočím a přemrdám to. No, myslím, že to zvedím. Haló. Jo. Víš? Já jsem říkal, že Vemko nám může udělat pilon jeden, ne? No jasně. Má Scourge? Mám Variora u sebe teď. Teďko. Ale jako přelogovat se, to je otázka pár vteřin. Nemám build hotový. Build ti postnu. Ti postnu survival, ale já mám, přežiješ tam všechno. Já mám to. A jsem teďka předělaný do berku všechno. Na Viperově, jo. No. No mám 7 goldů momentálně, takže až... Já nevím, vole, abych na ty Reaperovi chtěl zůstat, vole, ale... Jako úplně se mi nechce kupovat jako Skeptr, vole, jako legendáry, vole. Mně to přijde jako, že kdybych hrál toho Reapera, koupím Greedswordu a ta Greedsworda je aspoň na více postav, že? Ahem.
Ještě jeden, no. Outrun a centaur. Pepino! Ty králo, to jsem čekal. To si nečekal. Kde přijde další čekáček.
Bych si mohl taky nahodit jídlo, co ty vole? Já jsem ho kluzí s jídlem v piči. Fúkať. Jedem! On už to startl? Tak je to šulíbrk nebo dodík, šulíbrk? Dodík, dodík, dodík. On je šulíbrk. Je v pohodě. Máš dávat pozor. Jsem si tady nalíval do vapa teďko, fajn. On psal, že tank si není úplně jistý sebou, ale... Když jsem se ptal, jestli mám mít survival build nebo DPS pilon. Takže jako pozor, Riko. Rolíte tračky, vole, úplně nečekaně. A zatím to nepouští na moji stranu, takže já jsem spokojený. Já si nemůžu stěžovat. Za 5% budeme letět. Budeme lítat. Ty vole, už to na mě mrknul a je to v píči. Koule do mě. Tak, vole, jsem ho přechválil, zmrda. Tak, letíme, oheň, oheň, na mě, na mě, na mě, na mě, na mě, na mě, na mě. A já stejně chcípnu, protože ty vole... Čo? Ty komsi si, že? Jo. Já to neušilduju jako, ještě jedny koule na mě a jsem mrtvej. A je to tady, koule do mě. Nie, Media je dead. GG. Chybí nám tady jeden. To je škoda armoru, ne, vole, Medio? Což malý, vole, to nejde ani skoro vidět. Tak. Mně jde hlavně o funkčnost, no. No, jasně. Necro je můj main, takže prostě musel dostat legendární armor jako první. já nevím, co mám main, ale já jsem ještě úplně z toho píči. Ani nevím, co dělám v rejde. Říkal.
Let's go, my friend. Jasně, do čem to jebal, jako vždycky. Ty vole, zase koule, tak já to mrdám, vole. Jak to? Jak jako stojím blbě? Jo, takže já jsem... Ty vole, kde je jich tady? Já to nestíhám. Jako jestli nedostanu další koule, tak s tímhle se ještě poperu, ale... A zatím jsem dostal pětkrát koule, takže úplně nejsem happy. Další koule, no tak vole, to je čurák. Mám tady anomálku, ale myslím, že jo, dobrý, už se o někdo postaral. Já jsem zdechnul. Počkej. To prostě nejde, když dostávám furt sračky. Rodžík? Jo jo. CCčka boss? CC. Tak co teď, vole? Jo, jeden pile dole. Oh shit! Ale, jo, dobrý, dal jsem to. Čů! Si kadím. Dobrý. Druhý pilon. Mám blesky od vás.
Jo, aha. Kam ho mám namířit, ty vole? Dobrý, asi jsem to udělal dobře. Aha, OK. Tak to si trošku dáme zase tady ten pan boss. Je tam. Tak když jsme si sedli na prdel, tak už to dotíká. Jej! Jako jo, no. Tak to jsem třeba asi dostal zatím nejhezčí ascendentní zbraň, vole, z raidu. To je co? No vidíš, už máš torčku. De, ale vole, Defender. Tam není, ne? Očkej. No, Defender. Můžeš dělat pilon. Nemám. Very good. Very good letter.